Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, dámy a pánové. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Posloucháte naše pořady o 19 hodin. My budeme rádi, když s námi strávíte i další následující čas. Třeba, že informace, o kterých si budeme povídat, příliš příjemné nebudou. Česká vláda omezila od pondělí 16. března volný pohyb osob na celém území České republiky karanténou kvůli šíření nového typu koronaviru. Lidé by měli omezit pohyb venku. Mohou chodit do práce, do obchodu, k lékaři nebo v nutných případech navštěvovat rodinu a blízké. Nadále zůstávají otevřené obchody s potravinami nebo lékárny. Opatření má platit až do úterý 24. března. Ohnisko koronaviru se přesunulo do Evropy, kde počet nově registrovaných případů denně již překonal dynamiku viru v Číně během počáteční fáze. Ovšem, jaká je situace za Velkou louží v Kanadě a ve Spojených státech amerických? Podívejte se sami na přílety do mezinárodního letiště 14. března tohoto roku. 9 hodin Šangaj Čína, 11 hodin Peking Čína, 12.35 Hongkong Čína, 15.30 Hongkong Čína, 18.40 Xiamen Čína. Jenom pro představu, Česko lety do Číny zakázalo už 3. února tohoto roku, více než měsíc před Kanadou. Celé 2 měsíce po vypuknutí pandemie koronaviru v Číně se ze země draka vesele lítá do kanadské metropole několikrát denně. Neuvěřitelné. Ovšem odplata osudu premiéra Justina Trudeaua neminula, když jeho manželka Sofie byla na koronavirus pozitivně testovaná. Za pitomost se hold tvrdě platí. Teprve až tento týden v pondělí 16. března Kanada prý hranice uzavřela. Ale ze lži je usvědčuje opět letiště. Ještě v úterý 17. března, tedy den po uzavření hranic, letadla z Evropy i Asie vesele přistávají, jako by se nechumelilo. 9 hodin Šangaj Čína, 11 hodin Peking Čína, 11.55 Tokio Japonsko, 12.25 Frankfurt Německo, 12.25 Paříž Francie, 12.35 Hongkong Čína, 14.50 Tokio Japonsko, 15.30 Hongkong Čína, 16.25 Londýn, Velká Británie a tak dále a tak dále. Přesnou tabulku rozpisu i leteckých společností a čísel letů jsem pro vás vypracoval na mém YouTubeovém kanále youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio v rámci popisu tohoto pořadu, takže se tam mrkněte, případně na stránky Svobodného vysílače na sociální síti Facebook. Řídí planetu nekompetentní šílenci nebo biologičtí teroristé? A jaké americké laboratoře vyvíjejí látky pro útočné biologické zbraně americké armády a jak tyto výzkumné laboratoře financuje americký kongres? A proč v Africe, která je prošpikovaná čínským průmyslem a čínským trhem, neřádí koronavirus se stejnými smrtícími dopady jako v Evropě? Evropská komise kritizuje státy, které neuzavřely hranice. Chce nám Brusel vedle spravedlivých kvót pro uprchlíky spravedlivě přerozdělit i koronavirus do všech zemí stejně? Němci nám to při zabavování roušek jistě ochotně vysvětlí. A já už tady zdravím Láďu z kanadské a britské Kolumbie. Ahoj Láďo. Zdravím posluchače, ahoj Vítku. Láďo, jak se u vás situace ohledně pandemie koronaviru vyvíjí? Je také tak dramatická jako v převážné části starého kontinentu u nás v Evropě? Začíná přituhovat, i když situace na výrovišti se mění každou minutu. Kanada shodou okolností nebyla tak postižena jako zbytek světa, bych řekl, což mi bylo trochu divné, protože my tady máme vlastně největší čínskou komunitu, speciálně na západě Kanady, největší čínskou komunitu na vůbec jako kontinentu tady americkém nebo severoamerickém. A lítá tady denně stovky nebo tisíce vlastně lidí, pasažérů z Číny tam a zpátky. A takže jsem si myslel, že my bychom na to měli být hůř než Itálie, hned ze začátku už v lednu, v únoru, ale právě opak byl pravdou. V podstatě se tady teoreticky absolutně vůbec nic, ale vůbec nic, dá se říct, nedělo až do posledního týdne nebo dvou, necelých dvou týdnů, bych řekl, kdy se to tak nějak jako začalo rozjíždět a teď to vypadá, že to pomalu nabírá na rychlosti. Dneska ráno provincie Ontario, premiér Ford vyhlásil stav nouze, stav emergency,
kvůli pandemii, takže začíná přituhovat. A vlastně včera teprve ministerský předseda Trudeau prohlásil, že se do Kanady nebudou pouštět cizinci, že do Kanady mohou přijíždět a přilétat teďka pouze kanadští občané, rodinní příslušníci kanadských občanů a držitelé nevím, jak se to řekne, permanent resident. Trvalého pobytu, jo. Takže to vypadá, že to vzal vážně. Mimochodem manželka premiéra Trudeau ještě minulý týden hrdě a odvážně letěla do Anglie na nějakou konferenci, dělala tam nějakou konferenci, takže i napříč tomu, že bylo vlastně nebezpečí pandemie už všude v Evropě, tak ona tam hrdě letěla, přiletěla zpátky a byla diagnozována s koronavirem. Takže vlastně se takzvaně odizolovali s manželem, s premiérem Trudeau. A Trudeau prý nebyl pozitivní na testy koronaviru, pouze jeho manželka, prozatím jsou teda v izolaci. Doufíme, že tam vydrží ještě další 3 roky až do voleb a budeme si myslím dobří. Americké centrum pro kontrolu nemocí doporučilo na 2 měsíce zrušit ve Spojených státech akce s účastí více než 50 lidí. Počet nakažených osob ve Spojených státech nemocí COVID-19 je prý potvrzených přes 4 tisíce. Jaký je ten počet v Kanadě? Roste tam počet nakažených dramatickým tempem, anebo se ta situace nějak zásadně neliší od Evropy třeba? Ne, je daleko menší, neřeknu ti teďka, protože jsem se nedíval na přesná čísla, jak říkám, situace na viroviští se mění každou minutu. No se to mění, tak by oko, jo, samozřejmě někdo nechce přesná čísla, tak je přesně. Ani by oko, ale musel bych to velice rychle vyhledat na internetu a to bychom se teď zdržovali. V Britské Kolumbii vím, že máme asi 103 případů a prozatím mám tušení, že je jenom jedno úmrtí, což byl starší pán, myslím, že měl kolem 80 let tady v domově důchodců a neměl žádný kontakt s nikým, kdo by cestoval, ani on necestoval, takže díky tomu se tady začali věnovat jakoby pozornost tomu. Problém je, že to nikdo prozatím nebral moc vážně, jak říkám, právě protože jsme z nějakého velice záhadného důvodu byli ušetřeni výskytu toho víru, což nikdo nechápal. Panika tady vlastně žádná skoro, dá se říct, nebyla. Chvíli tady Číňani vykupovali, ale jenom v té jejich části, v tom Richmondu se to jmenuje, tak vykupovali masky a podobně, ale když si přejel 10 minut do druhé části Vancouveru, tak v obchodě bylo plno masek. Takže jejich panika byla chvílková, dá se říct, pak tady celou dobu se vlastně vůbec nic nedělo, no teď jsou masky vykoupené všude od minulého týdne. Začalo to v podstatě minulý týden, a když jsem se šel podívat do Walmartu, já jsem chtěl koupit peroxid vodíku a vlastně peroxid vodíku, alkohol a masky a rukavice gumové, všechno je pryč. A toaletní papír, myslím, taky mám tu šet. Už jsme skoro stejně jako do socialismu, jo, kde to nebyly toaletní papíry. Ano. A každopádně, co vím, tak třeba v New Yorku ve Spojených státech už zavřeli školy a restaurace. Co restaurace Bistra Bary v Kanadě, protože ty také v mnohých evropských zemích, včetně České republiky, omezují svůj režim a jídlo je buď vydávané, nebo donášené, dovážené. Jsou v Kanadě restaurace otevřené? To je všechno pořádku. Záleží na provincii. Já jsem slyšel, že Quebec by měl zavírat restaurace i bary a školy. Třeba taková Alberta odmítá pozavírat školy, nebo ještě odmítala před dvěma dny pozavírat školy a podobně, takže ono záleží provincii od provincie. Tady se zavírají některé školy, zavírali v pondělí, myslím, ano, pondělí bylo takový velký zavírací den, protože v pondělí vyhlásilo několik univerzit, že přerušují, myslím, že až do konce semestru to vyhlásila, myslím, UBC, Univerzita Britské Kolumbie, že přerušuje veškeré třídy, veškeré vyučování, že bude všechno jenom online a v pondělí vlastně i města vyhlásili jednotlivé části, vyhlásili, že zavírají knihovny, že zavírají fitnessy,
bazény a tak dále a tak dále. Takže ono záleží, ono toho bude, myslím si, že toho bude přibývat, protože ano. I ta akce, scénář se bude kopírovat všude. Asi. Ano, i ta akce, kdy Trudeau vlastně vyhlásil, že se Kanada zavírá cizincům, tak to mě překvapilo, protože celou dobu už to tady kritizovalo spoustu lidí, protože říkali, mezi nima já jsem byl nejhlasitější taky, protože já jsem říkal všem známým, co to má znamenat, jako tady si vám přivandruje, kdo chce, odkud chce a nikdo ho nekontroluje a my bojujeme s virusem, to je vtip snad. Američané prý ve velkém začali vykupovat obchody a předzásobovat se potravinami. Asi se to v Kanadě zatím příliš neděje, ty fronty se asi příliš netvoří, větší fronty nějaké ve vlnách před obchodními řetězci. V Česku se zavádějí nová pravidla nebaleného pečiva v místě odběru pečiva, nedochází ke zhlukování osob a současně prodejní místa jsou vybavena pomůckami osobní hygieny, prostě proto, aby lidé neochmatávali a nepromačkávali to pečivo. Kanaďané tedy nevykupují obchody, tam to zatím opravdu není tak hrozné jako tady. Ne, že by se vykupovali, zase záleží na části, třeba konkrétně tady ve Vancouveru, jsme byli u známých a oni v té jedné části říkali, že šili do kostka, což je něco jako v Čechách máte makro, to je to, kde potřebuješ tu kartu ke vstupu a tak dále a tak dále. Takový velký sklad, jako dá se říct, velký obchod. A takže tam to bylo vykoupené, tam prý bylo spoustu věcí vykoupených, říkali, že některé regály byly skoro prázdné, což není normální. Ale já jsem šel hned na druhý den do kostka tady u nás a absolutně vůbec nic, jako všechno plné, nikdo nikde nešílel. Včera jsem byl akorát v obchodě tady na potraviny, tak tam bylo víc lidí, nebo předevčírem to bylo v neděli, tak tam bylo víc lidí, než bývá obvykle, ale zase díval jsem se na košíky a tak dále, vypadalo to směs všeho možného, tam nebylo, že by někdo něco... že by někdo něco vykupoval zuřivě, takže já bych řekl, že zatím se nic neděje. Zatím, protože v podstatě teoreticky se opravdu zatím nic neděje tady. Ano, chápu. Česká vláda během tohoto víkendu prosadila zjednodušení přijímání brigádníků do obchodu s potravinami, aniž by museli mít potravinářský průkaz. Prodavači a prodavačky v obchodních centrech jsou vystaveni značnému zvýšenému riziku nákazy koronavirem. A proto jim začaly ty řetězce tady v České republice zvedat platy za toto riziko o 50, někde prý dokonce až o 100%. Tak je velmi smutné, že až ten koronavirus paradoxně pomohl pracovníkům v obchodních řetězcích, aby se jejich platové podmínky vyrovnaly těm německým. To si nechci ani domýšlet, kolik musí mít v Německu teď. Tak tady aspoň vidíme, že se naši pracující lidé mohou dřít z kůže. Dividendy se odvádějí do zahraničí ve stovkách miliard, ale ty rezervy obchodní řetězce prostě mají nemalé. To mě teda zaráží, to si budu muset najít nějaké odkazy a rozšířit to tady mezi odbory a podobně, aby přitlačili, ne, protože tady v podstatě je tendence mezi jako mezi zaměstnavateli, ale jako hlavně státními organizacemi, jelikož já dělám tak jako pro stát, že takže v podstatě je taková tendence jako nic se neděje, hodili marot. V podstatě dostali jsme tady jakoby takové doporučení, že pokud jsme byli v Americe za posledních 14 dnů, tak když po příjezdu zpátky my nebo rodinní příslušníci, tak po příjezdu zpátky, že můžeme jít do dobrovolné karantény na 14 dnů a měli bychom to dostat proplaceno. Nicméně spoustu zaměstnavatelů, a to mluvím teď o státních organizacích, supervisorů v těch organizacích prý řeklo pracovníkům, kteří se na to ptali, tak jim řeklo, ne, abyste se opovažovali tohodle zneužívat a šli do karantény zpátky do práce. Jo, takže... To je oko spíš formální, ale nikdo do karantény se neodváží jít. Prostě. Tak. Takže tady se nějaké zvyšování platu jako určitě ne, ale to je teda velice zajímavé, to si budu muset najít a schválně to tady rozšířit. Jo, tuším na novinkách to bylo. Tak to se na to podívám, to teda hledím. To je ještě tvrdší než v Evropě, takový ten kínezovský kapitalismus toho 19. století. Tak. Tady je mentalita prostě, i když tady spoustu lidí říkalo, v těch státních organizacích říkali, tak aspoň roušky bychom měli. Ne, roušky ne. Jo, prostě nic, pracuj, drž hubu a pracuj. Jo, přesně. Tak to bohužel chodí. Mimochodem,
Když jsme u těch států světových, nejenom Kanady, které se staví k hrozbě ohrožení nákazy koronavirem, tak nebývale zodpovědně se k celé této situaci postavil Tchaj-wan, který položil, opravdu doslova položil na lopatky většinu evropských států, protože Tchaj-wan okamžitě zajistil roušky a dezinfekci pro každého občana v počtu nejméně 3 kusů. V celé zemi byla sjednocená cena za jednu roušku v přepočtu na 5 korun. Premiér Tchaj-wanu oznámil, že s rouškami je přísný zákaz obchodovat, a to pod přísným postihem několika milionů korun pokuty v přepočtu. A testy na koronavirus jsou na Tchaj-wanu pro všechny a zdarma. Na lidském neštěstí se prostě nevydělává. A naše takzvaně civilizovaná Evropa, žádné roušky pro občany, žádné respirátory pro občany, vyrobte si doma z kapesníků. Dokonce primátor Frýdku Místku, Michal Pobucký, ČSSD, tak vyzval lidi, aby si šili roušky sami, protože na stát se podle něj nedá spolehnout. Teda super vizitka, jo. A pokud nemáte doporučení od krajské hygienické stanice tady, kam se podle mnoha svědectví nelze vůbec dovolat skoro, tak vás vykopnou, jako Marka Stloukala v Brně, z té fakultní nemocnice v Brnu, čili jsme všichni viděli to video. A jinak kontrola u Andreje prý je za 3 000 korun, takže tak toto chodí v Evropě a tak toto chodí na Tchaj-wanu. Prostě to je opravdu rozdílný přístup. Jo. To je, no ano, kapitalismus si vyžaduje svoje. A tady třeba v Kanadě testy, v podstatě, když se ptáš na testy, což my jsme vznesli, jako naše odbory vznesli otázku, a je to takové, dostáváme rozpačité odpovědi, no testy, já nevím, my nevíme, zavolejte doktorovi, jako jo, a doktori, no my testy zatím, jako, a je ti něco, a jaké máš problémy, jo, takže tady jako, že by byli připraveni na nějaké velkoplošné testování, v žádném případě. Já jsem poslouchal státní rádio, když jsme se minule bavili o tom, jak je to tady se státními médií, že? Takže jsem říkal, že tady máme CBC, CBC televizi, CBC rádio, a velice rád se do nich strefuju, protože je to propaganda jako všechny ostatní státní média, ale musím jim dát kredit, teďka musím dát plus rádiu, protože jsem v neděli poslouchal diskuzi panel, takzvaný diskuzi u stolu kulatého, a měli tam doktory, měli tam nějaké věci a podobně. A moderátor dával přímé otázky, nechodil kolem horké kaše. A jedna z otázek, takže vlastně odtamtud vylezlo najevo, že na testování teda nijak jakoby moc připravení nejsou na nějaké větší. A moderátor se jich zeptal, jak jsme připraveni na italský scénář, to znamená, přímo tam řekl, že to jsem teda nečekal, že v Itálii musí doktoři dělat, se rozhodnout, koho zachrání a koho ne v podstatě. Takže to jsem nečekal, že to vůbec přiznají, ale přímo to tam řekl ten moderátor. Takže říkal, jak jsme připraveni na italský scénář, může k něčemu takovému u nás dojít? No tak chodili kolem kaše s odpovědmi, oni lékaři a tak dále, ale v podstatě nakonec řekli ne. Nejsme, jako dojde k tomu samému. Ale čekal by si, že když máme teda výhodu vidět, co se děje, jak se to chová v Evropě, v Itálii, že by tady nastala jakoby ne panika, ale prostě by na to vláda skočila a rychle začala nakupovat nebo zhánět testy, začala by něco dělat, ale tady, pokud to nedělají potajnu a neví se to, tak prostě se tady nedělá nic, protože nikde není, nikde nic. Já jsem se schválně díval a nikde, vypadá to, že nikde nikdo nic neřeší. Ale ona je to taková mentalita, já jsem si tady všiml, tady se prostě nic neděje, i v Americe nic se neděje, oni mají to přísloví, if ain't broken, don't fix it. Když to není zkažené, tak to nespravuj. Yeah. Jo, takže dokud se něco nestane, tak se nic nebude dělat, hotovo. A pak tady budou lítat a pak tady budou panikařit, že? A pak nastane konec světa, všem se začne hroutit směr. Teď ta mentalita je všude stejná, je to totéž i v Evropě, v podstatě identické. Tady to bylo taky všechno úplně v pohodě. Nicméně Německo od pondělka 16. března od 8 ráno, stejně jako Česko, uzavřelo hranice. V Německu se jednalo o přechody z Rakouska, Francií, Švýcarskem, Lucemburskem a Ránskem. Zajímavé, že s Českem ty hranice neuzavřely mimochodem. A počet nakažených v Německu stoupl na úroveň nad 6 000 a 13 úmrtí na koronavirus. Jak je to v Kanadě v rámci agentury pro veřejné zdraví, kdy se přestoupilo k uzavření hranic jako jednom z klíčových opatření? Tam vlastně v Kanadě hranice zavřené nejsou vůbec. Myslím ty pozemní hranice, nikoli letecké. Ty vzdušné hranice tedy jsou otevřené pouze pro Kanaďany, kteří chtějí se vrátit do Kanady
rezidenti s trvalým pobytem, ale cizinci přeletávat nemohou. Ne, cizinci nemůžou ani přeletávat, ani v podstatě přejíždět hranice ze Spojených států, pozemní hranice, že mezi Kanadou a Amerikou. Je to to samé omezení, jak na letišti, prostě a dobře musíš mít kanadské občanství, anebo ten trvalý pobyt. Takže hranice jakoby takové zavřené nejsou, ale i tak byly teď zprávy v posledních dnech, že spoustu Kanaďanů bylo vráceno z hranic Američany, že jim nebyl povolen vstup z důvodu, že měli oni celníci podezření, že by mohli být zdravotním nebezpečím pro Ameriku. No, jako, nevím na základě čeho to tam nepsali, ale... Takže cestující z Číny, Iránu, Itálie by se měli do 24 hodin po příletu do Kanady hlásit k určeným orgánům v provincii, ve které žijí. Mimochodem, tady právě přečteme, to se tě chci právě zeptat, to záhadné letadlo, takzvané. Časy příletů letadel do kanadské metropole Ottawy a Victoria. V Kanadě ze soboty 14. března, ono to v podstatě platí, jak jsem nadnesl v úvodu, i pro dnešek, respektive pro včerejšek i pro úterý 17. března. Ale sobota 14. března, 9 hodin, MU 581, China Eastern Shanghai, 11 hodin, CA 991, číslo letu, Air China Peking, 12.35, CX 838, Cathay Pacific, Hong Kong, 15.30, AC8, Air Canada, Hong Kong, 18.40, China Southern Xiamen z Číny. Tak takhle se veselé létá z Číny do Kanady. Virus, nevirus, korona, nekorona. Jo? To jsou docela takové zajímavé informace, ale ty si objevil jeden takový záhadný let, který potom vypadl z toho systému příletů na serveru letiště. Co to bylo za let a kdy to bylo vlastně? Bylo to, myslím, že to bylo ve čtvrtek minulý týden, nebo v pátek. Je to všechno z letiště Vancouver. Já jsem tam napsal Victoria, Ottawa, myšleno, že federální a tady provinční vláda nic nedělá. To znamená Ottawa a Victoria. Victoria je hlavní město Britské Kolumbie. Že nechávají pořád tady letat letadla, protože já jsem kontroloval statusy příletu a viděl jsem, že to je ve čtvrtek, tedy ještě předtím, než byla Kanada zavřena pro cizince. A viděl jsem, že přistávají letadla prostě jedno za druhým, jako by se nechumelilo z Číny. Celou tu dobu nechávají tady letadla z Číny. A zrovna jsme se s našimi odbory, jednalo se právě o tom, jestli teda vláda bude něco dělat, nebo nebude něco dělat, jestli bude chránit státní pracovníky nějak, jestli budou rozdávat roušky, nebo jestli vůbec se bude něco dít. A já jsem právě říkal, co chcete od vlády, dal jsem to na Facebook, vlastně jsem udělal ten screenshot toho letu jednoho, o kterém se budeme teda bavit. Je to let, který přistal 10.21, pokud si pamatuju, a bylo to z města Hangzhou, které je 200 km od Wuhanu. A zhruba 200. A přistalo 10.21, říkám, no to je paráda. Tak jsem udělal screenshot a napsal jsem našim odborům na jejich facebookové stránky. Říkám, tady se nám vezou další, kdyby náhodou docházel virus, tak máme tady přísun dalších. Plus jsem jim skopíroval další lety, že? A teď něco tady dělám, jdu zpátky na ty stránky letiště, že něco jsem překlikl nechtěně a dívám se na to letadlo a nevidím ho tam. Teď si říkám, aha, já jsem asi klikl na něco špatného, teď jsem ze sebe udělal blba takzvaně. Kdo ví, na co jsem klikl. Tak jsem to rychle z toho Facebooku těch odborů stáhl, že vlastně jsem to jakoby deletoval, zrušil. A jdu se teda dívat znovu na stránky letiště a tak dám znovu přílety a to letadlo už tam prostě nebylo. Ten let už tam prostě nebyl. Byly tam všechny lety před ním, všechny lety po něm, ale tady tenhle let prostě, že přiletěl a že přistál, byl to myslím, já nevím, terminál D27 nebo kolik to bylo, prostě už to tam nebylo. Myslíš, že ten let byl třeba zrušený? Ne, protože na těch stránkách to bylo, já jsem se na to díval někde kolem 11.30, tam letadlo bylo, že přistálo 10.21, status on time and status, že přistál, arrive. Aha. Takže kdyby ten let zrušili, tak to tam vůbec nebylo. Já jsem se díval na arrivals, to znamená na přílety, a bylo potvrzené, že to tam bylo. Takže nevím, no bylo to takových 15 minut, co jsem to dal na facebookové stránky těch našich odborů, takže těžko říct, co zde, jako blbý nejsem, takhle, ale neudělal jsem si, že bych měl vidiny.
ale neudělal jsem si, bohužel jsem si neuschoval ten print screen, protože mě to vůbec nenapadlo, že by něco takového se mohlo stát, takže jsem si to nějak neschovával, takže vlastně nemám žádný důkaz tady tohoto. Ano. Nicméně jsem se potom díval teda na ty lety, takže lety přistávají i dál, aspoň teda přistávali před pár dny. Ty jsi říkal, že jsi to kontroloval teď někdy. Takže díval jsem se na to, jak je to teda zabezpečeno, jak jsou teda, než tedy zavřeli ty hranice pro cizince, jak byli ti to cestující na příletech vlastně odbavování. Tak oficiálně říkala kanadská vláda, že prostě se budou ptát každého, jestli nebyl ve Wuhanu, jestli nebyl v Itálii a tak dále, tak určitě se všichni přiznají 100%, že tam byli, aby je brali bokem a aby měřili teplotu a tak dále. Že? Ale to bylo tak všechno, co můžou udělat a oficiální stanovisko kanadské vlády bylo, no, co my s tím uděláme, když někdo přiletí s virem, my to nepoznáme. Jo? Ten někdo může se tím virem nakazit zrovna v letadle a podobně, nejeví žádné symptomy, nepoznáme to. Takže kanadská vláda ho vydala takový oficiální návod, že pokud bude někdo mít symptomy, někdo i ten, kdo přiletěl z Wuhanu nebo z Itálie a tak dále, když budou mít nějaké symptomy, tak se mají do 24 hodin hlásit tam v tom městě nebo v té provincii, kde zůstávají nějakým doktorům a tak dále. Jo? Takže mezi tím nakazí půl Kanady, ale v Kanadě to nijak jako nevadilo. Jo? Takže já jsem se na to díval, já jsem říkal, tohle není možné. Oni vidí, co se děje v Evropě, ale pořád jim nic nedochází. Oni nebudou nic zastavovat, protože si viděl všichni, kdo o tom psali nebo kde se o tom mluvilo, tak prostě největší problém byl, no ale to by poškodilo naši ekonomii. Tak ať vychcípá půl Kanady a hlavně, že se ekonomie zachrání. Že? To je přesně ten kapitalismus, no, jak jsme se bavili. Důležitá ekonomika, která je vlastně předřezovaná před jaksi zdraví obyvatel. Vládě z Kanady, z kanadské Britské Kolumbie, hostem na svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po píšnice pojedeme dál v povídání o koronaviru. Hezký večer. Svobodný vysílač vaším průvodcem a vítám vás zpátky po píšnice, která nám právě dohrála rozdívá, takže jsme zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek. A spolu se mnou je tu Láďa z kanadské Britské Kolumbie. Jak se staví kanadská vláda k rozhodnutí amerického prezidenta Donalda Trumpa, který omezil cestování z 26 evropských zemí, kromě Británie a Irska, ve snaze omezit to, co on nazval cizím virem? Protože já jsem třeba zaznamenal, já to nazývám držkování, myslím, že to byl doktor Alison McGeer, poradce pro infekční choroby a mikrobiolog ve společnosti Torina Sinai Health Network, tak on uvedl, že toto Trumpovo opatření nemá vědecké opodstatnění a dokonce Dan Verb, což je docent epidemiologie na Kalifornské univerzitě v San Diego a na univerzitě v kanadském Torontu, tak ten se zase nechal slyšet, že Trumpova administrativa v rámci zákazu letů z Evropy dělá pravý opak toho, co by měla dělat. Ti liberálové z Kanady se snad už dočista pomátli, protože to jsou úplně stejné keci, jako slavná nikým nevolená Evropská komise, která také měla tu drzost kritizovat ty evropské státy, které uzavírají hranice. Najde se v Kanadě hodně takových přitroubých liberálů, kteří se sice uzavřou doma v osobní karanténě, ale samotné hranice se jim jaksi uzavírat nechce a držkují proti tomu. Tak, to jsou věci, které radí vládám, jo? To je neskutečné. Tak stejně tak, jako říkají všichni, že virus nemá pas cestovní a nediskriminuje, tak blbost je úplně to samé, jako jo, takže blbost je mezinárodní a také nediskriminuje. A s tím prohlášením Trumpa o zahraničním víru, to by tady bych chtěl udělat poznámku, a to je taková ta klasická hypokracie liberálů. Oni ho totiž za to strašně na něho útočili, že je zase rasista, ano, že zase útočí na cizince a tak dále. Joe Biden řekl ale před pár dny úplně to samé a ticho po pěšině. Vůbec nic se nedělo. Nejenom, že řekl to samé, ale udělal dalších několik jako výroků, za které by Trumpa, to by bylo všude, to by prostě šílený liberálové. Ale řekl to Joe Biden a je ticho. Takže to je jenom k tomu jeho výroku. Jak se k tomu... Takže liberálové jsou taky jako samozřejmě všude stejní. Oni jsou všichni chytří do té doby, než se zjistí, že to je jinak, a pak jsou pěkně cudně potichu. Už nic neříkají.
Když jsme se bavili o tom zákazu cestování, já bych chtěl jenom dodat, ten zákaz cestování pro cizince do Kanady bude platit od středy. Platí od středy, ale ne od pondělka. Já jsem myslím, že řekl, že od pondělka. Zákaz cestování platí od středy, ale je to jenom, je to zákaz pro cizince, ale kromě Američanů. Američani cestovat mohou. A já si myslím, jelikož to přišlo tak z nenadání, z čistého nebe, po celém tom nic nedělání a laxním přístupu kanadské vlády, já si myslím, že nám to přikázali Američani Kanadě. Já si myslím, že Trump řekl Trudovi, jestli nezavřeš hranice pro cizince, tak my prostě zavíráme hranice s Kanadou. Musíme prostě a dobře ochránit Ameriku, tak si vyber. Takže Trudeau, já jsem přesvědčen, že se tady toto stalo. Právě proto také je dovolený pohyb jediní cizinci, kteří mohou překračovat kanadské hranice, jsou Američané. Takže já si myslím, že nám Američani, vlastně, že Trump nakopl naši vládu, aby něco dělala konečně. A dokonce z Washingtonu, protože Washington je jeden ze států Spojených států amerických, který je nejvíce zasažený koronavirem. Ano. A ten vlastně sousedí, myslím, že s Britskou Kolumbií, nebo s čím on sousedí, s Kanadskou? S Britskou Kolumbií je vlastně v podstatě tady 2 hodiny odtud autem, že? Seattle je 2 hodiny autem, jako z Vancouveru na hranice je to 20 minut. Rozumím. A tam taky mohou cestovat z Washingtonu do Britské Kolumbie? Jo, to se týká, tohleto nařízení se týká pozemních přechodů, jako pozemní vodní a letecké přepravy, takže to všechno je prostě a dobře jenom Kanaďané, permanent residence a američtí občané. Dokonce další profesor globálního zdravotního práva a politologie na York University, který radí vládám v oblasti pandemie, on se jmenuje Stephen Huffman, tak ten uvedl, že zákazy cestování nefungují, podkopávají důvěru ve vlády a porušují veřejné právo. Proboha, co je tohle za zoufalce? A tito lidé, kteří by nechali otevřené hranice, ať virus proudí, ať lidé cestují z nakažených oblastí sem, tam sem, ať se ten virus hezky přenáší, tak tito lidé dokonce radí vládám v rámci pandemie a dokonce pracují ve zdravotních korporacích. To je něco neuvěřitelného, jo? Když si ty výroky skládáš dohromady. A tak to jsou autority, kterým bychom měli věřit. Vládám radí různí lidé, ale většinou také slyšíš pouze o lidech, o těch poradcích různým vládám, kteří pasují té, jak bych to řekl, té zrovna momentální propagandě, protože o jiných poradcích, kteří říkají něco jiného, tak o těch neuslyšíš, o těch se nepíše. Já vím, znám z poléta, znám, jakoby takhle vím o něm, o poradci několika vlád světových, je to Američan, je to významný ekonom, který se jmenuje Michael Hudson, ale o něm se v mainstreamových médiích nedočteš, nikdy o něm neslyšíš. A přitom je to poradce významných vlád, mimo jiné i čínské vlády, který je v podstatě člověk, já sleduju vždycky lidi, kteří se prokázali, u kterých se prokázalo, že měli pravdu třeba v roce 2008 a tak dále, u různých krizích a tak dále, tak těm lidem věnuju pozornost. Ale o něm, to je jeden z nich, ale o něm se nikdy nedočteš. Nikdy, protože ten má takové názory, že by prostě ten mainstreamový názor dneska skolaboval. Takže vládám radí různí lidé. S těmi otevřenými hranicemi já jsem si všiml něčeho zajímavého. Bylo to v rozmezí 2 dnů, v podstatě, kdy Trump vydal tento zákaz, tak začali média a politici najednou všichni papouškovat, že virus nemá cestovní pas. Financial Post napsalo Trumpovi, virus nerespektuje pasy. Ta Christine Lagarde se nechala slyšet někde na CNBC, to říkali, pochybuju, že tato nemoc má pas a ví o hranicích. Macron pronesl, tento virus nemá pas. Kanadská CBC, virusy nevlastní pasy. Zhodou okolností. Přes kopírák. Přesně tak, to je to, o čem jsme se kdysi dávno bavili, když jsem řekl, že si všímám, že v jeden den nebo v rozmezí 2 dnů najednou všude po světě začnou média a politici papouškovat úplně to samé a je to v podstatě
Bylo už nesčetně videí natočených z Ameriky, o tom jsme se taky bavili, kdy jednotlivé televizní stanice po celé Americe v jedno ráno vysílali jednu zprávu, ale změnili si slova. Aby to nevypadalo, že to všichni čtou opravdu tu jednu věc, tak prostě nějaké téma, tak si jenom změní slova, ale v to jedno ráno po celé Americe vysílají úplně to samé. Všechny televizní stanice, je úplně jedno, které jsou. Takže tohle je to samé, tohle je prostě, nevím, jestli dostanou nějaké noty a podle nich papouškujou, nebo protože manželka mi říkala, no třeba to řekla OSN, říkám, tohle jsou věci, které, různé věci, které sleduju, tak nikdo neřekne žádná OSN, ale najednou z ničeho nic to všichni začnou papouškovat stejně, že hranice, a v tomto případě hranice nefungujou, hlavně nezastavit cestování, no ale taky, přišel jsem na to, že v pátek minulý týden šéf konzultant britské vlády pro zdravotnictví, nějaký Patrick Wallace, prostě prohlásil na BBC, že jedním z klíčů boje proti koronaviru je nechat nakazit co nejvíce lidí, aby se vytvořila takzvaná imunita stáda, protože vakcíny na to nejsou a jinak se to nebude dát zastavit. No a v neděli na to státní sekretář pro zdravotnictví britský oznámil, v podstatě rychle hasil požár, protože v sobotu se do nich, tady tenhle to oznámil, Patrick Wallace to oznámil v pátek, v sobotu se do nich pustili vědci a média a samozřejmě lidé, řekli jako co to má znamenat. A v neděli ministr, tady tenhle sekretář pro zdravotnictví oznámil, že imunita stáda není oficiální, jak by se to řeklo, státní doktrína, ale je to pouze vědecký koncept, ale také dodal ve stejné řeči, budeme se řídit doporučeními reputabilních vědců. A to je tady se dostáváme do stejného pole jako ti poradci vlád. Kterými poradci se budou řídit, kterými reputabilními věci se budou řídit? Budou se řídit těmi, které chtějí, anebo protože i ti poradci, o kterých neslyšíme, jsou velice reputabilní, kolikrát jsou více reputabilní, než ti poradci, o kterých se píše v médiích. Takže já jsem se na to díval, na tu imunitu stáda, vlastně, co to tam byl o tom napsaný takový článek. Myslím, že to bylo na Vox website a takže vlastně oni říkali, že tato teorie vyplývá ze španělské chřipky 1918, že jo? Takže v podstatě ten názor jejich je, že je třeba nechat nakazit co nejvíce lidí a tím pádem ti, co přežijou, tak budou mít imunitu. Je to velice zajímavé, že teď chcou nechat nakazit co nejvíce lidí, aby se vytvořila imunita, protože ty samé organizace a ti samí lidé vyžadují povinné očkování všech, nejlépe všech lidí, například proti measles. Neštovice, myslím, že to jsou. Buď jsou to neštovice, nebo to druhé. To je jedno. Takže kdysi i v Americe za dávných časů, když některé dítě dostalo neštovice, tak dělali takzvané measles pády. To znamená, že rodiče zebrali o svoje děti a šli je vlastně nechat schválně nakazit. Ano. Od těch dětí, protože tím bylo prokázáno od jak živa, že tím ty děti dostali vlastně imunitu, prošli si tím, dostali imunitu a měli imunitu po zbytek života. Kdežto tyto organizace říkají, že ne, imunita stáda, ta se musí vytvořit vakcínama, ta se musí vytvořit tím, že všichni budou navakcinovaní, 100% lidí a teprve potom budou mít imunitu stáda. Když bude navakcinovaný jenom 99% lidí, pořád hrozí nebezpečí. Když se jich zeptáš, počkej, vysvětli mi tu logiku. Když jsi dostal vakcínu proti mízos, jak můžeš dostat mízos od nevakcinovaného člověka? Na to už není odpověď, na to už začínají odpovídat jinak. Jo? Takže tady je vidět ten krásný rozdíl. Takže najednou se imunita stáda vytváří tím, že se udělá v podstatě mízos pády, to znamená, nechají se všichni nakazit a tím dostanou imunitu, tak najednou to jde, ale předtím se to muselo všechno navakcinovat. To jo, je jedna skupina. To jsou ta sama britská vláda prosazuje povinné očkování všech, jako všechny ostatní vlády. V Americe je několik zákonů, které se připravují, že speciálně v Kalifornii, které se snaží protlačit a organizace ALEC, American Legislative Exchange Commission, což je v podstatě pravá vláda a pravý zákonodárce, protože tato skupina
má v podstatě v kapse všechny kongresmany a senátory a v podstatě už bylo prokázáno nesčetněkrát, že z této skupiny, což je sdružení korporací a bank, z této skupiny chodí jednotlivé návrhy zákonů pro Ameriku a kolikrát to senátoři akorát počkrabnou a dají to, pošlou to dál. Takže tato skupina se snaží prosadit kompletní povinné očkování, myslím, že se snaží 13 vakcín do každého dospělého teďka narvat, tak se to snaží protlačit zákonem. Tak jak z toho vyvíjovat asi co největší balík, to si myslím, že asi spojuje všechny ty korporace. Nicméně, když právě se bavíš o těch korporacích a bankách, tak jsme zaznamenali i v souladu v rámci těch dat, o kterých jsi mluvil také v neděli, Goldman, jeden bankovní expert, respektive bankovní expert, bankovní insider, spíš bychom ho nazvali, tak on vlastně pronesl v té konferenci, kterou uspořádal v neděli pro partnery 15. března, tak on se vyjádřil v tom smyslu, že se podle něj prý nakazí polovina Američanů. A to je zase další věc, nebyl jediný, nebyl sám. No, tady je zase opět ta souhra těch proslovů, těch různých... Protože Goldman Sachs řekl, polovina Američanů se nakazí v podstatě během pár dnů, posledních pár dnů, minulý týden. Všichni papouškovali, 70% lidí bude nakaženo, že? Merklová prohlásila, že 70% Němců se nakazí. Ano, hned na to, 58 milionů, ano. Hned na to kanadská ministryně, a teď pozor, Merklová to řekne v Německu, OK, v Německu se množí případy, v Itálii se množí případy, dá se to chápat, že řekne, až 70% bude nakaženo, řeklo by se, jo, vypadá to, že to roste přímo raketovou rychlostí, člověk by nad tím pokyval hlavou a řekl si, je to hrozné. Nicméně, druhý den, nebo možná ve stejný den, kanadská ministryně zdravotnictví, prohlásila, že bude 70% Kanaďanů nakaženo. Takže mezi Kanadou a Německem jsou velké rozdíly. Právě jsme si řekli před chvílí, že v Kanadě se v podstatě nic neděje oproti Americe. Momentální jako úterní čísla, je totální, všechny případy v Kanadě je 424 případů, srovnáme to s Evropou. Takže tady kanadská ministryně prohlásila, že 70% Kanaďanů se nakazí, odkud to vzala, na základě čeho. Boris Johnson ve stejný čas řekl, ve stejné dny, že Angličané musí počítat s tím, že většina jejich příbuzných anebo jich bude nakažených. To řekl Boris Johnson někde mezi řečí. Business Insider měl panelovou diskuzi nějakou expertů z univerzit v San Francisku, expertů v uvozovkách, neřekli jakých, ale řekli jenom experti. No a ti napsali, že předpovídají, že 70% Američanů bude nakaženo. Takže všichni svorně papouškovali ve stejný den, že se nakazí 70%. A je úplně jedno, jak v té jejich zemi ten koronavirus probíhá. Takže další záhada, takzvaná. To jsou záhadné souhry, kdy v podstatě všichni tvrdí to samý, ať jsou zasaženi více či méně, tak v jeden den, anebo v rozmezí jenom několika dní, začnou tvrdit úplně to samé. Včera jsem debatoval s jedním člověkem z Itálie, který je v politice, který se mě ptal na americké volby a dával tam takový důraz jakoby na pravicové strany a já jsem mu říkal, hele, já si na pravici a levici nehraju. Musíš se podívat, o čem se nemluví. A řekl jsem mu o tom, o čem jsme se kdysi bavili, o tom vyšetřování amerického kongresu, to Reese Committee, kdy vyšetřovali vlastně Carnegieho, Fordovu a Rockefellerovu a ostatní nadace, kdy měli podezření, že vlastně tyto nadace se snažili dělat něco proti amerického už od let 18, konec 1800. Něco a začátek 1900, že vlastně, aby jsme to neprodlužovali, pověřili dva senátory nebo kongresmany tímto vyšetřováním, ti si zavolali bankéře nějakého pana Norman Dodd, ten začal vyšetřování, poslal do těchto nadací jako infiltrovat jednu, neinfiltrovat celé, využil chaosu v těch nadacích zrovna v tu dobu a poslal tam přední advokátku z Washingtonu, aby probrala jejich archivy a tak dále. No a tak, když se vrátila zpátky, ta byla první popuzená, jak si někdo dovoluje podezřívat takovéto dobročinné organizace, které se zasloužily o tak hodně dobrých věcí. No a když se vrátila zpátky, tak podala výpověď a skončila v blázinci. A
advokátka Washingtonu, myšleno advokátka vlády americké. A jelikož toto bylo někde, myslím, v 50. nebo v 60. letech, tak je třeba si uvědomit, že ženy, aby byla advokátka ve vládě, ve Washingtonu, v té době, kdy ženy, mám tušení, ještě nesměly ani volit a tak dále, tak to musel být někdo, kdo se jen tak z něčeho nesložil. A když byla přední advokátka, ale ona se složila. No a ten Norman Dad říkal, že prostě zjistili, byl to rozhovor s novinářem z Texasu, videorozhovor, tak říkal, že prostě zjistili, že ano, tyto nadace zkoumali už v roce 1900, jak zatáhnout Ameriku do nějaké velké války, jak způsobit nějaký velký konflikt, no a původně přemýšleli nad Jugoslávií, že? Jenomže tenkrát řekli, ten Balkán to nikdo nezná, to Američani neznají, to tak nakonec padlo teda na Německo, že? Takže vlastně on přišel na to, že první světová válka byla vyvolána, způsobená postupnýma manipulacemi těmito organizacemi. Součást toho byla, že vlastně americká vláda, proč americká vláda toto začala vyšetřovat, protože měli indikace, že tyto organizace všechny podporují komunismus. A samozřejmě v Americe bylo velké antikomunistické hnutí. Takže v podstatě jsou to ti sami lidé, kteří poslali Lenina do Ruska, stali za bolševickou revoluci a tak dále. Že? Takže vlastně on zjistil, že oni přišli i s první světovou, potažmo druhou světovou válkou. Takže já jsem mu říkal, hele, stejní lidé stojí za komunismem, za válkama, za tady všemi to těma věcma. Já říkám, ty se rozděluješ na pravici a levici. Podívej se na americké volby, co se děje teďka. Co se děje s kandidátkou za demokratickou stranu Tulsi Gabbard. To je jediná z demokratické strany, která má rozum. Je to bývalá vojačka, byla v Iráku v roce 2001, po 11. září se dala prostě do služeb armády, byla v Iráku několikrát ve všech těch v Afghánistánu a tak dále. Je to tvrdá žena. Je za demokratickou stranu a podívej se, jak ji zadupali. Média ji absolutně ignorujou. V posledních dnech psali, demokratická strana už nemá ženu, žádnou, která jako kandidátku, a demokratická strana nemá osobu jako nebílou a tak dále. Jak nemá? Je tam Tulsi Gabbard, ale oni absolutně ignorují. A tohle dělali vždycky, tohle udělali s Jill Stein, která byla v roce 2012, šla na televizní debaty. Jill Stein kandidovala za zelenou stranu v Americe, šla na televizní debaty, z kterých ji vyšachovali, protože tohle oni dělají, takhle vyšachovali i Tulsi Gabbard teďka. Oni si změní rules, aby se tam nemohl dostat. Jo? Změní ti počet kandidátů, které musíš mít a tak dále a tak dále. Takže tak samo vyšachovali Jill Stein, ale Jill Stein tam šla jako návštěvník, aby se zeptala, aby dala i otázky v té debatě. Oni na schodech před budovou zatkli, odvezli na policii, drželi tam po celou dobu televizní debaty, jak skončila debata, tak i bez jakého obvinění pustili. Tohle je demokracie v Americe. Tohle bylo napsáno sice v některých médiích, ale když se na to zeptáš Američanu nebo Kanaďanu, nikdo o tom neví a každý na tebe hledí jak na ufona. Ale tohle je demokracie a Tulsi Gabbard tady tímto způsobem vyšachovávají teďka taky, protože potřebovali protlačit Bernieho aby mohli protlačit Bidena. Takže tohle je demokracie, takže tady vidíme, že není absolutně nejmenší důvod se dělit na nějaké strany, levice, pravice a tak dále. Za všema stojí ty stejné peníze. Láďa z kanadské britské Kolumbie je hostem u nás na Svobodném vysílači, dáme si písničku od mikrofonu a zdraví Vítek a po ní pokračujeme dál v našem povídání. Hezký večer. Svobodný vysílači, vaším průvodcem dnešní večer, povídáme si o koronaviru za velkou louží za Atlantickým oceánem, konkrétně v Kanadě a ve Spojených státech amerických, s Láďou z kanadské britské Kolumbie. Francis Boyle, to je člověk, kterého bych teď rád zmínil. Francis Boyle je člověk, který je autorem nebo vypracoval prováděcí zákon ve Spojených státech amerických k úmluvě o biologických zbraních. Tady byla úmluva, mezinárodní úmluva o biologických zbraních z roku 1972, kterou americký kongres ratifikoval, schválil až v roce 1989, což je taky napováženou, že to trvalo skoro 20 let, než schválili tento zákon, ale dejme tomu. A tento Francis Boyle, opravdu kapacita ve svém oboru, tak on tvrdí, že podle odhadů je ve 400 laboratořích ve Spojených státech a v zahraničí zaměstnaných zhruba 13 000 vědců, on je nazývá vědců smrti, k
kteří vyrábějí nové kmeny útočných zabijáckých bakterií, které budou odolné vůči vakcínám. To není žádný pomatenec, ještě znovu opakuji. Francis Boyle je člověk, který vypracoval americký prováděcí zákon k úmluvě o biologických zbraních, který americký kongres ratifikoval v roce 1989. A on tam zmiňuje například skupinu doktora Yoshihira Kawaoka na Wisconsinské univerzitě. Ta skupina doktora Kawaoka našla způsob, jak zvýšit toxicitu chřipkového viru 200-násobně a Boyle uvádí, že doktor Kawaoka je stejný vědec zabývající se smrtí, který vzkřísil genocidní španělský chřipkový virus pro útočné biologické účely Pentagonu. Víme, že španělská chřipka vypukla před 100 lety a měla za následek úmrtí 100 milionů lidí. Tak toto vlastně zkoumají na Wisconsinské univerzitě a v podstatě se nejedná o jedinou univerzitu. Těm dalším se potom dostaneme, ale v podstatě je to jedna ze skupin vědců, kteří zkoumají biologické zbraně nebo vyvíjení látek pro biologické účely pro Pentagon, pro americkou armádu. Místo toho, aby se zabývali právě zdravým obyvatel. Tak, oni zkoumali vlastně, jsou tam kontakty i na ten antrax, ebola a tak dále. Ano, tento Francis Boyle není nikdo, kdo by se dal zdiskreditovat jako jak si řekl, jako nějaký poblázněnec nebo podobně. Přesně. Ten, on totiž řekl před několika týdny, jsem viděl rozhovor s ním, tak on se začal zajímat teda blíže o tady tento virus v nějakém směru. Teď jsem zapomněl, v jakém to bylo směru. Nicméně uprostřed toho rozhovoru, to jsem se zarazil, on říkal, no jako vakcína proti tomu viru existuje už spoustu let. Říká, já tady mám patent, teď se otočil, měl tam takovou složku, říká, ještě jsem ho teda nečet. Ale říká, zrovna jsem to bylo, jako že to asi vytisknul, říká, tak patent tady je, to 25 stránek. A říká, není mi jasné, proč ho aspoň neskusí, nevím teda, jestli ta vakcína funguje nebo ne, ale nevím, proč to neskusí. A říká, ještě jsem se na to nedíval. Takže, ano, ale mimo jiné říkal, že má silné podezření, že tento virus byl součástí výzkumu jakoby těch virů pro boj, pro biologickou válku. Je o tom v podstatě jakoby prozatím, co vím, přesvědčen. Nicméně mě zaujal ten jeho názor, že vakcína je patentována a řekl, že to bylo patentováno, teď si nespomenu na jméno, ale je to ta sama laboratoř v Anglii, která dělá novičok. A shodou okolností je v tom samém městě, kde byl otravený Skřípal na lavičce a jeho dcera. Takže já jsem se na to díval potom a konzultoval jsem to i se svými známými jako s lékaři z Ameriky. A shodou okolností jsem třeba zjistil, že jedna z vakcín pochází, byla patentována v roce 2004 nebo 2006 na Vanderbilt University v Tennessee a tam mám shodou okolností také známého vědátora. Co jsme ale, jako co mi bylo od nich potvrzeno, což já jsem nevěděl a nejsem doktor ani vědec, tak mi v podstatě řekli, potvrdili, protože já jsem se na to díval, než jsem je vlastně kontaktoval, tak jsem se jich jenom zeptal, říkám, hele, já se dívám tady na tyhle ty věci, já zjišťuju, že koronavirus je patentován od snad 80. let, vakcíny proti koronaviru jsou patentovány někde od 90. let, ale jak se na to dívám, to jsou jiné koronaviry, protože koronavirus je v podstatě to, co ti teče z nosu taky, že jo, máš koronaviry. Ano, když ano, máš jsou hodně typů, na těch netopírech je vlastně pozměněn nějak ten povrch. Takže oni mi řekli, jo, v podstatě ano, jako samozřejmě koronaviry jsou patentovány různé, protože se snaží každý předběhnout dobu a předběhnout viry a vyzkoumat. V podstatě mi řekli, každý se snaží celé ty dekády vyvinout super vakcínu proti nachlazení. A proto vznikají a snaží se, protože všichni víme, že nachlazení nové viry mutují, že jo, takže vakcína proti nachlazení, která funguje na ten jeden virus, příští rok nefunguje, protože ten virus mutoval. Takže v podstatě tohle je ono. Tudíž to jeho prohlášení, že vakcína na koronavirus je patentována, ano, já jsem se díval přímo na ten patent, jsem si našel vlastně, vyhrabal jsem to někde na internetu přímo z té laboratoře z Anglie, ale poslal jsem jim to tam, ale oni říkali, jo, to je totiž jiný druh toho viru. Co mi řekli, ale oni říkali, no, tenhle ten problém, že tenhle ten vir je okořeněný SARSem.
To znamená, že v životě nikdy nemohl tenhle vír vzniknout v přírodě. Neexistuje. To mi řekli všichni. Takže ten vír je okořeněný SARSem, takže tam je právě s tím problém. S tím je problém, že v tom případě on se velice rychle rozšiřuje. No a následně na to jsem slyšel nějakého doktora James Wheeler, který je vědec jako biomedikální vědec, velice významný v Americe, také publikoval přes 50 jako vědeckých prací v nejvýznamnějších lékařských žurnálech, zabývá se výzkumem bioinformatiky, genetiky, víru a tak dále. A ten se nechal slyšet, že zkoumali, teď nevím, jestli se dá zkoumat DNA víru, nebo něco takového, zkoumali prostě, on říkal, že dokážou vyzkoumat, jakoby vystopovat částečně, odkud ten vír pochází, nebo odkud se mohl zebrat a tak dále. Takže ještě se vrátím k profesoru Boylovi. Profesor Boyle totiž řekl, že tento virus jim buď byl schválně, nešťastnou náhodou vylezl z toho laboratoře ve Wuhanu, protože říkal, laboratoř ve Wuhanu byla kritizována po dlouhé doby, že dělají pokusy, na které nemají safety standards, nemají bezpečnostní standardy. On vysvětloval, že laboratoře, které provádějí tento vývoj a tyto pokusy, tyto výzkumy, mají určité zóny, on tam říkal zóna 1, zóna 2, zóna 3, zóna 4, toto je povolení, které dostanou. A tam můžou dělat jenom určité pokusy. On říkal, ve Wuhanu několikrát se pokoušeli dělat věci, na které nemají kapacity, na které nemají zabezpečení, na které nemají budovy, na které nemají vybavení. A následně na to jsem se na to díval vlastně v roce 2001, myslím Guardian psal taky, našel jsem několik článků, kdy ano, bylo tam přímo psáno, byla tam kritika té laboratoře ve Wuhanu, že dělá tady tyto věci a že nemají dostatečné zabezpečení. Načež jsem viděl článek na CGTN, China Global Television Network, takže čínská televize v podstatě, kde posluchači si možná všimli, že vyšla kniha kdysi dávno v 80. letech, nějaká fikce, kde spisovatel napsal, že ve Wuhanu z laboratoře ve Wuhanu uteče virus. Takže kolem toho byl nějaký německý spisovatel Dean, nespomínám si na křestní jméno. Tak, no. Takže kolem toho bylo velké halo, bylo to ve všech médiích, nebo v hodně médiích, načež reagovala čínská televize a řekla, udávala příklady různých knih, což je pravda, protože já jsem četl knihu třeba o Plum Island. Plum Island je ostrov nebo poloostrov u New Yorku, kde se zabývali výzkumem biologických, také při biologických zbraních, když americká vláda to popírá. Údajně to byl čistě jenom laboratoř na výzkum pro zvířata, biologie pro zvířata. Ale našel jsem spoustu materiálu, tu knihu jsem četl kdysi ještě, když jsem žil v Americe a veřejně se o tom mluvilo, že jim z Plum Island několikrát utekly nějaké víry, a které způsobily nepříjemné věci. Takže ta čínská vláda řekla, ano, tohle se píše, o tom se píšou knihy, protože ví se, že je někde nějaká laboratoř. Nicméně, tato kniha je vydána v 80. letech a Ústav pro výzkum víru, virologie a tak dále byl otevřený ve Wuhanu teprve v letech 2017. Tohle bylo napsané na čínské, a já se na to dívám, říkám si, počkej, 2017. V roce 2001 kritizoval Guardian laboratoř ve Wuhanu a vy se nezmíníte nic o laboratoři ve Wuhanu, vy píšete, že institut, takže jsem si říkal, OK, tak Číňani něco zakrývají v tom případě. Hledal jsem dál, bylo spoustu referencí o té laboratoři ve Wuhanu, takže ta laboratoř tam existovala už kdysi, než od roku 2017. Číňani záměrně mluvili o nějakém ústavu, který ano, byl otevřen v roce 2017, ale to nebyla laboratoř na výzkum nějakých biologických látek, o kterých mluvil profesor Boyle. A tady se dostáváme k profesoru James Wheeler, který má v podstatě podobnou teorii, který říkal, že zkoumali tento vír, řekl tak samo, to, co mi potvrdili z Ameriky ti doktoři, že tento vír je okořeněn SARSem, takže nemohl vzniknout v přírodě, nemohl se klonovat v přírodě se SARSem, říkal, že to je v podstatě nemožné. A
Říkal, že tento vír vypadá, že vyšel z Wuhanu, ale proč o tom mluvil? On říkal, že oni ví, ta komunita jejich biomedikální, všichni ti, kteří se zabývají vírovým výzkumem a tak dále, tak oni ví, že ve Wuhanu kdysi zkoušeli něco podobného. Oni totiž vyvinou jakoby nějaký vír a vyvíjejí na něho vakcínu, že jo, testovací vír a zkoušejí na něho vakcínu. No. On říkal, proč je tento vír okořeněn, takhle, dělali tam kdysi výzkum nějaké vakcíny, dělali to na zvířatech a měli problém, že jim umírali ve velkém staré zvířata a nemocné, nebo které měli nějaký jiný problém, jo, tak jim prostě umírali při těch testech. Takže nějak prý ty testy přerušili nebo nechali tak a on říkal, že si myslí, že co si myslí, že se stalo, protože ona laboratoř nebo nějaká s nima spojená organizace vydala prý nedávno prohlášení, že udělali pokrok v testování nějaké další vakcíny a že jsou ve fázi, teď jsem zapomněl, fáze 1 je na zvířatech, fáze 2, myslím, že taky na zvířatech, fáze 3 začíná být na lidech a tak dále. A on říkal, že řekli, že prostě prošli tady těmahle fázema a že by byli ochotní nebo schopní začít testovat na dobrovolnících na lidích a že mají dobrovolníky. A že oni se všichni jakoby zarazili tyto věci, říkali si, počkej, jak to můžete skočit takhle, přeskočit několik levelů, protože vy jste neudělali ještě test tady na to a tady na to, si říkal pro sebe. A takže on si myslí, že se ta laboratoř ve Wuhanu snažila buď z finančních důvodů, že chtěli prorazit na trh s nějakou vakcínou a prostě vydělat na tom šílené peníze, nebo chtěli předběhnout někoho, nebo tam měli nové, mladé, aktivní vědce, kteří si nepročetli bývalé staré výzkumy ohledně toho, nebo prostě ignorovali, že měli vysokou mortalitu starších zvířat a nemocných. Říkal, že prostě neví, někdo něco zanedbal, zpřehlédl. A on říkal, že si myslí, že opravdu začaly ty lidské testy na těch dobrovolnících a tudy se dostal vír ven, že to je jeho teorie. A říkal s SARSem to okoření, protože potřebujou, proč se tyto víry koření SARSem, nebo můžou kořenit, protože to vlastně zvyšuje agresivitu a rychlost víru. To znamená pro testy, když potřebuješ otestovat například onu vakcínu, tak potřebuješ, aby se u těch zvířat to projevalo rychle. To je to, proč se používají některé látky při výzkumu rakoviny na myších, protože dokážou vyvolat rakovinu třeba během 4 dnů. Takže to urychlovač nebo akcelerátor v podstatě průběhu té chřipky nebo toho koronaviru. Tak. Vlastně. A proto on říkal, že je taky možné, on říkal, že proto je ten vír že se tak rychle rozšiřuje a má vyšší mortalitu než normální nachlazení. Totiž tam bylo i zajímavé, že Francis Boyle uvedl, že například v roce 2006 dostal Americký národní ústav pro zdraví od amerického kongresu pouhých 120 milionů dolarů na boj s chřipkou. Třeba, že na její následky zemřelo každoročně 36 tisíc Američanů. Podotýkám, že ta chřipka představuje faktor oslabení organismu, spolu podílí se na rozvinutí dalších nemocí. Chřipka samotná nezabíjí. To bychom měli neustále opakovat, že chřipka nezabíjí. Chřipka je pouhým spouštěčem, respektive spolu podílí se na rozvinutí jiných onemocnění, závažnějších. Ale abych se k tomu vrátil, tak naproti tomu americký kongres poskytl Národnímu ústavu pro zdraví 1,76 miliardy dolarů na biodefense, tady píšou, to znamená biologickou obranu. Přestože v roce 2001 na Antrax, který si zmínil, tak na něj zemřelo pouhých 5 osob. Takže americký kongres financuje 15-násobně více na vývoj biologických zbraní nebo vývoj biologických zbraní v rámci biologické války, než na boj proti chřipce. Jo? Takže tady vidíme ty priority, že prioritou americké vlády není podpora zdraví Američanů, ale spíše další rozvoj amerických útočných biologických zbraní. Protože si pamatujeme, jak vypukl ten skandál s Antrax,
Raxem v roce 2001, kdy dvěma americkým senátorům byly v obálce zaslaný ten prášek. Těm, kteří odmítli mimochodem podporovat George Bushe ve válečném tažení do Afghánistánu, si všichni pamatujeme, tak stopy patogenu toho antraxu byly vysledované do vládní laboratoře biopotravin ve Fort Detricku v Marylandu. A Boyle taky varoval, že Galvestonská národní laboratoř v Texasu, ve které zkoumají patogeny biologických látek, tak tahle výzkumná laboratoř hledá látky ve volné přírodě v jiných částech světa na vývoj potenciálních biologických zbraní. Opět, to není náš výmysl. Tohle pronesla kapacita v oboru Francis Boyle, který vypracoval prováděcí zákon k úmluvě o biologických zbraní pro americký kongres, který schválil americký kongres. Takže když taková kapacita prohlásí, že by měli zavřít laboratoř v texaském Galvestonu, že Galveston je pro lidstvo mnohem nebezpečnější než Hitlerovy komanda smrti, tak to už je skutečně napováženo, když tohle prohlásí taková kapacita v oboru. Jo. A teď si představ, že my jsme do Galvestonu jezdili na víkendy z Dallasu, protože Galveston je u moře, je to velká jako resort, tak my jsme tam jezdili, nikdy jsem netušil, že tam něco takového je. Je to pravda, co profesor Boyle taky předtím zmiňoval kdysi dávno, což je, nejsou to žádné konspirační teorie, je to doložené vlastně, jsou to fakta, které vylezly na povrch, jak pod díky Freedom of Information Act, tak díky dalším senátorům a podobně. Chemické, biologické zbraně teda se testovaly na samotných amerických občanech několikrát v historii Ameriky. Je třeba operace, teď jsem zapomněl, jmenuje se to Sherwood, teď jsem zapomněl to jméno, tak to bylo vlastně nakažení, úmyslné nakažení celého města syfilisem. Bylo to město v Louisianě. Prostě a dobře, oni zkoumali, jak syfilis funguje na Afrika, na černé, prostě na African American. Bez toho, aniž by dostali jakoukoliv lékařskou péči, tak jaká bude mortalita, jestli si jejich organismus dokáže vybudovat imunitu. Takže bylo potom prokázáno, že vlastně schválně nakazili syfilisem celé město, studovali je a nedali jim žádnou lékařskou pomoc. Takže tohle je, když Američani si můžou dovolit testovat biologické a chemické, já nevím, jaké zbraně na vlastních obyvatelích, co si myslíme, že si můžou dovolit v jiných částech světa? Já mluvím o věcech, které se dají dohledat z oficiálních stránek nebo jsou dokumenty od soudu, jsou dokumenty, které jsou, jak říkám potom, Freedom of Information Act, které byly vydány na veřejnost a tak dále, takže tady nemluvíme o konspiračních teoriích. A já bych třeba řekl k tomu ještě jednu věc, když se bavíme o vědcích a o zveřejňování. My jsme byli na návštěvě u jednoho vědátora, on je to nukleární fyzik. A když se tak bavíme s ním, tak on říkal, že prostě centrum jako výzkumu tady tohoto je v Itálii, takže jezdí do Itálii často. A mě tak napadlo v tu chvíli, já říkám, poslouchej, co ten CERN ve Švýcarsku, ten urychlovač částic, já jsem vždycky o něm slyšel ty jakoby konspirační teorie, že může vzniknout, že můžou vyvolat černou díru a tak dále, že můžeme zmizet všichni a podobně. A on se smál, on říká, ne, to jsou nevědecké teorie. On mi to vysvětloval a v podstatě já mu říkám, OK, takže podle toho, co mi vysvětloval, já mu říkám, takže v podstatě CERN je zkoumání chování laviny pomocí studia sněhové vločky pod mikroskopem. On říkal přesně tak. On říkal, tam CERN nemůže nikdy způsobit nic, protože tam zkoumáš tu vločku a ta vločka pod tím mikroskopem ti neohrozí laboratoř. Jo, aby jsme takhle to nějak sesumírovali. Ale, takže on říkal, žádnou obavu o CERN v životě nikdo nemusí mít nikdy mít. Ale co mi říkal, ale to na tom není, to není na CERNu zajímavé. On říká, co je na CERNu daleko zajímavější a na tom výzkumu jsou věci, o kterých se nemluví. A já říkám, počkej, nemluví jak? On říká, věci, které mízí i z vědeckých publikací. A tak mi to vysvětlo. On říkal, v našem světě vědeckém, když jsi v určitém oboru, jako on je v oboru nukleární fyziky,
tak máš určité jejich časopisy a tak dále. A říkal tam prostě, když se občas se na něco přijde, na něco závratného, takže se to hned publikuje, s tím, že se to potom bude zkoumat, zapojí se do toho další zainteresovaní věci, kteří chcou a tak dále, a zkoumá se to. Většinou se přijde na to, že to byla slepá ulička a nedojde to nikam. A prostě a dobře se vytáhnou peníze odtamtud z toho výzkumu. Říká, jedné věci, co jsem si všiml, tak se dávají velké finance, financují se projekty, které očividně jsou ve slepé ulici, nikdy nikam nepovedou, ale sypou se do toho velké peníze. Na druhé straně, některé projekty, které vypadají slibně, jsou definancovány, jsou z nich peníze vytaženy. A říkal, a nedávno se stala jedna věc, kdy přišel další takový článek o zásadním výzkumu, kdy se přišlo na nějakou novou formu hmoty, která nemá něco společného jako s našimi teoriemi. Prostě úplně přelomový nějaký jakoby náznak v nějakého výzkumu. A říkal, nejenom, že to nebylo financováno, že se do toho nedali peníze, říkal, veškeré zmínky o tomto výzkumu zmizely okamžitě z publikací a už potom neštěk ani pes a nikdo už nic neskoumal. On říká, to jsou věci, které jsou konspirační teorie, na které je dobré se podívat, ale tyto věci se nikdo nikdy nedozví. Říká, to víme akorát my a nikdo o tom, nikdo nepůjde na veřejnost, aby toto řekl, protože tvoje kariéra immediate over, okamžitě skončila. Láďa z kanadské britské Kolumbie, hostem na svobodném vysílači, zdraví vás Vítek od mikrofonu. Posloucháte program ohledně koronaviru, povídání o koronaviru. Po písničce pojedeme dál. Hezký večer. Posloucháte stále svobodný vysílač. Naším hostem a naším průvodcem dnešním večerním vysíláním je Láďa z kanadské britské Kolumbie. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si povídáme o následcích koronaviru za velkou louží v Kanadě a ve Spojených státech amerických. Mimochodem, je docela zajímavé, a to jsme tady právě brali před vysíláním. A povídali a zdrojovali jsme si to, jak je možné, že dlouho bylo ticho o koronaviru v africkém kontinentě, v černém kontinentě. A samozřejmě jsou tam případy v Jižní Africe, v Jihoafrické republice a tak dále, ale těch případů tam zdaleka není tolik, jako třeba v Evropě. Když Afrika je prošpikovaná čínským průmyslem a čínským trhem od zhora až dolů. Například, já nevím, na okraji Nairobi v Keni začínají vyrůstat bytové jednotky komplexu, který je jakoby z oka vypadlo dvouřadě čínských paneláků. Ono se to jmenuje Pekingská ulice, začíná tam se budovat čtvrť čínská. Poblíž Lagosu v Nigérii čínští stavbaři ohradili takzvané svobodné hospodářské pásmo. Tomu se říká svobodné hospodářské pásmo, což je v podstatě samostatné město. Je to kopie Shenzhenu a dalších takových těch svobodných pásem na východním pobřeží Číny a tak dál. Najdeme tam čínské ředitele, kteří dohlíží na čínské dělníky, kteří používají čínské stroje na výrobu předmětů z místních zdrojů. Na východním pobřeží Tanzánie třeba hodlá čínská státní firma Merchant Holdings International vybudovat největší přístav v Africe, čínský samozřejmě, superletiště čínské, tovární komplexy čínské a sídliště pro 75 tisíc Číňanů. V Africe už teď je 2,5 milionu Číňanů, ale Číňané se neomezují pouze na svobodné hospodářské zóny, ale v Etiopii se třeba hlavní město Addis Abeba doslova stává městem, které vybudovali Číňané. V Addis Abebě auta jezdí na hladkých čínských silnicích, stavbaři čínští tam budují silnice, čínské jeřáby se tyčí nad staveništi, šicí stroje hučí v čínských továrnách, v čínských průmyslových parcích, turisté přistávají na letišti, které zmodernizovali Číňané a lidé dojíždějí do práce v čínských vlacích a tak dále a tak dále. Ve všech velkých afrických městech vyrůstají čínské supermarkety. Všude, kde to jenom trochu jde, čínští drobní podnikatelé skupují malé obchůdky a prodejny se spotřebním zbožím v Africe. 750 000 čínských maloobchodníků se od roku 2010 trvale usídlilo na černém kontinentu a další tisíce balí kufry. A v uplynulých 5 letech, to je poslední informace, vzrostly čínské investice v Africe na $2 biliony. A to je opravdu podle češtiny, nikoli bilion, to znamená miliarda, jo, 2 miliardy, ale to je opravdu bilion, to znamená 2 miliardy miliard, jo. To je podle zjištění Amerického institutu pro podnikání.
A dalších 60 miliard zvláštního fondu přiklepl Peking v roce 2019 loni na upevnění svého hospodářského vlivu na celém africkém kontinentu. Přesto koronavirus v Africe neřádí zdaleka tolik jako třeba v Evropě. To jsou taky docela takové zvláštní souvislosti. Je to v podstatě to samé, proč, co já jsem říkal o Kanadě, že mi je vyloženě divné, že nám tady lítali celou dobu letadla se stovkami nebo tisíci Číňanů, protože, jak jsem vysvětloval předtím, tady je největší čínská komunita. To znamená, že Číňani lítají tam a zpátky, že jo, mají druhý domov, mají tam rodiny a tak dále. Takže to lítá tady je neustálý letecký most mezi Čínou a Hongkongem a Kanadou. Ale přesto mezi Vancouverem a mezi Torontem. A přesto já bych čekal, logicky bych očekával, že budeme Itálií my, Kanada, jako první. Jo, hned po Číně, že se to tady okamžitě roznese, opak byl pravdou. Teď teprve se začíná něco tady dít, teď před chvílí jsem dostal, mi tady vyskočilo upozornění, že vlastně v Ontáriu je první případ úmrtí na koronavirus, ano, v provincii Ontario. V Britské Kolumbii, jak jsem říkal před chvílí, je taky teprve první případ úmrtí. Takže to je taková zajímavost. To tě potom napadne, přišel ten virus opravdu z Číny v tom případě, ale zase v Číně ten virus byl, že jo? Čína byla celá zavřená. Zase tam mám, já nevím, jestli to zmiňoval, máme tady známého, který je z Rus v podstatě, ale bydlí v Číně a dělá tam nákupčího pro velké ruské firmy. A vlastně je v podstatě tady od Vánoc ve Vancouveru, protože se nemohl vrátit, protože tam bylo všechno zavřeno. A z Ruska vlastně zrušili tenkrát taky veškeré lety do Číny, lítala tam snad jenom jedna linka a to si musel podepsat, že nebudeš nikoho soudit, že tam letíš na vlastní triko v podstatě, dá se říct. A takže v podstatě sedí tady. Byli jsme, znovu jsem se s ním potkal, jsme se s ním potkali před týdnem asi. Ještě neletěl zpátky. Takže je divné, Čína měla takový výskyt, přestože máme tady takový příjem Číňanů a nikdo je nekontroloval celou dobu, nikdo nic nedělal, chodili si tady volně, tak se nic nedělo. Afrika je to sama, o té Africe máš absolutní pravdu. V Africe je Čína už několik dekád, já to vím jako ze světa financí, protože ještě předtím, než se kdykoliv o tom začalo psát, tak já už jsem dávno věděl, byly tam velké projekty a vlastně Wall Street nemohla Číně přijít na jméno, protože co se začalo dít před nějakými víc jak 10 lety, africké vlády začaly podepisovat čím dál tím více kontraktů s čínskýma firmama a čínské firmy začaly přebírat kontrolu nad spoustou biznisu. Právě proto tam několikrát vtrhli Francouzi, jakože zachraňovat demokracii a podobně, ale ve skutečnosti obsazovali území. Nebo takhle, bylo to jenom takové pozování, protože i Čína tam má svoji armádu v některých místech. A oficiální a Wall Street byla naštvaná na Čínu, protože afričtí vůdci různých zemí, ať jsou skorumpovaní jak chcou, tak jim kolikrát řekli Američanům, vy přijdete, vy naslibujete, vy vydrancujete a vy zmizíte. Číňani přijdou, Číňani naslibujou, Číňani postaví cesty, Číňani postaví školy, Číňani natáhnou elektriku, Číňani drancujou, ale my máme tady města, my tady máme obchody, my tady máme biznis, my tady máme zvedající se životní úroveň a tohle se tam děje přes 10 let už dávno. Takže tohle vím jako ze světa financí, ale o tom se nikdy nějak moc nemluvilo. A mimochodem vůbec se o tom nemluví v souvislosti s takzvanou emigrační krizi do Evropy. Před čím utíkají ti Afričani? Oni neutíkají před válkou, oni neutíkají před klimatickou změnou, oni utíkají před Číňanama. Asi nemají rádi komunisty. Takhle bude, tohle bude ten pravý důvod. Jako není absolutně, vím ze spousty, znám spoustu lidí z financí, nebo spoustu znám lidí z financí, kteří v Africe přebývali nebo přebývají a viděl jsem i fotky, viděl jsem jako moderní věci a tak dále, takže nikdo mi nenamluví, že někdo utíká, ano, utíkali někde tam, ne všam, samozřejmě Afrika není Amerika,
Jsou tam obrovské rozdíly, nefungují tam sociální zabezpečení, takže ano, můžou jich spoustu utíkat před chudobou. A další věc, kterou jsem se dozvěděl v souvislosti s Afrikou a s Čínou, to jsem se dozvěděl tady od tohoto právě Rusa, protože jsem přemýšlel nad tím, jaký bude dopad toho viru, když takhle, začali jsme se kdysi, je po Vánoci, já jsem se ptal, jaký bude dopad na globalizaci, kdy o tom ještě nikdo nemluvil. Uh-huh. A on říká, no, to bude velice zajímavé, a tak jsme debatovali, já mu říkám, protože já si myslím, že tohle bude, a po Vánocích se ještě nic nedělo v podstatě, já si myslím, že tohle bude velká rána globalizaci, obrovská rána. Potom následně na to, jeden senátor v americkém senátě řekl, no, aspoň se nám vrátí výroba do Ameriky, že jo. A teď jsem se ho ptal, když jsme tam byli, říkám, co myslíš a jaký bude dopad na Čínu, když se zjistí, že opravdu ten virus utekl z té laboratoře ve Wuhanu, že to opravdu začalo tam, ať se to stalo omylem, anebo to bylo záměrem, nebo to bylo záměrně vypuštěno. Co si myslíš, že se bude dít s Čínou? Protože Čína v podstatě, já jsem mu říkal tohle, já si myslím, že jako na Čínu v tom případě může mít Amerika a ostatní země velkou páku a můžou z ní lámat zpátky některé firmy. Ale Čína zase z druhé strany vlastní dluhy a takzvaně vlastní spoustu zemí, včetně Ameriky. A on mi řekl jednu věc, on mi říká, ne, Čína je velice zranitelná a potvrdil mi, co jsem slyšel za poslední léta od dalších lidí z financí, kteří žijou v Číně, že Čína na tom není vůbec dobře, jídlo je tam extrémně drahé, to jsem slyšel i od Číňanů tady ve Vancouveru a od lidí z Hongkongu samozřejmě, ale i od Číňanů tady ve Vancouveru, že tady je daleko levněji než v Číně, to, což mě překvapilo. Jsou tam velké sociální nůžky rozevřené. Tady tenhle Rus bydlí ve městě, říkal, že tam je největší koncentrace luxusního zboží a luxusních aut a tak dále, že jsou tam lidi prostě, kteří, protože to je město, kde se koncentrují všechny firmy, mají tam takzvané jakoby jejich butiky, obchody a tak dále pro celý svět. Kdo chce nakupovat něco z Číny, tak jde tam. A takzvané předváděcí centrum, dá se říct, předváděcí město, je to obrovské, já jsem viděl tam tu videa a fotky mi ukazoval, to je něco šíleného. Ale říkal, Čína je zranitelná, protože Čína je absolutně potravinově nesoběstačná. Právě proto Čína už dlouhou dobu zapouští kořeny v Africe, v Jižní Americe a všude, odkud se dá dovážet, pěstovat jídlo, potraviny a dovážet potraviny. A říkal mi třeba z ryží, jsou totálně závislí na Kalifornii. Říká, velký přísun ryže do Číny je z Kalifornie. Takže to jsem se zarazil a s manželkou jsme se ptali, manželka říká, počkej, ale Čína je obrovská, jako to mi chceš říct, že se tam nic nepěstuje. A on říká, oni mají problém, protože na spoustě místech v Číně se nedá nic pěstovat. Takže Čína je v tomto okamžiku zranitelná a moje teorie, konspirační teorie, ano, tady vyslovím konspirační teorii, podloženou ničím, čistě mými dohady a mými odhady, pokud tento virus přišel z Číny a Američani to ví, což asi vědět budou, Trump má extrémní páku na Čínu, tady s tímto vším, právě díky čínské nesoběstačnosti na potravinách a tak dále. Trump má extrémní páku a v tom případě Trump 100% vyhraje volby. protože ten začne, Číňani budou v tom případě skákat, jak Trump píská. Ale v rámci té Číny, tak to je pravda, co jsi říkal, v rámci té Afriky, oni si totiž hledají nový kontinent, nové zdroje, protože to jsou vlastně ty imperativní důvody, proč oni potřebují vstoupit do Afriky a proč tak vehementně vstupují a začínají své biznesy v Africe právě, protože oni hledají nové zdroje surovin, nejenom potravin, ale i surovin, protože ono se odhaduje, že v Afrika má 90% celkové světové zásoby platina, kobaltu, polovinu zásoby zlata, 2/3 manganové rudy, 35% uranu a 75% kontanu, minerálu nezbytného pro výrobu elektronických přístrojů, mobilů a tak dále, tak dále. No a Čína samozřejmě musí najít nové trhy pro průmyslové výrobky. Demografický růst v Africe zaručuje příliv jakoby dalších milionů spotřebitelů, protože oni samozřejmě budou nakupovat čínské zboží, Afričané. No a Čína v podstatě ale zase, jak si říkal, že Čína je na tom špatně, tak Čína
na druhou stranu předhonila Evropskou unii a je dnes největším obchodním partnerem Afriky. Jo? V polovině 20. století tam bude 1,3 miliardy lidí. Takže ono, nevím, jak je to úplně s tou Čínou, pravda, že je na tom tak špatně, protože ten potenciál ekonomický si myslím, že má výrazně lepší než třeba Evropská unie. To má špatně jsem myslel, lidi s financí mluví, že je na tom Čína špatně myšleno, že ten jejich ekonomický boom šilený se zabrzdil, zastavil. Prostě a dobře, podle nich skočil na brzdy ve velkém, jo? A teď se řeší, co dál. A problém je, že tohle to všechno dává do nebezpečí vlastně vládnoucí stranu čínskou. Ta vládnoucí strana čínská je ve velice křehkém stavu teď. A zvlášť, pokud se zjistí nebo potvrdí, že ten virus opravdu přišel od nich, tak vláda, jejich vláda bude viset na nitkách v podstatě a budou závislí na tom, co s nima kdo. Ten, kdo ví spoustu věcí, udělá. Jo? Takže není to jako, že by Čína kolabovala, že by skolabovala nebo podobně, ale v podstatě ten velký ekonomický zázrak tam jako skočil na brzdy. Nicméně pravda je, co říkali všichni z těch financí, to potvrzují, že Čína udělala v podstatě ekonomický zázrak, že dovedla zvednout z chudoby ve velice krátké době obrovské masy lidí. To samé se povedlo Rusku, vlastně to samé říkají o Rusku. Že to jsou země, které dokázaly svými policy, dokázaly nadzvednout ekonomický zázrak v podstatě dokázaly. Já jsem právě někde četl, nebo tuším, že jsem někde zaznamenal na nějakém serveru informaci ohledně koronaviru, ohledně podmínek pro jeho šíření, jo? Tak, že on se šíří nejlépe, nejideálněji mezi 30. a 50. rovnoběžkou. Takže ke svému šíření potřebuje relativně chladné teploty a také relativní vlhkost. A možná právě to je ta příčina, proč se tady šíří tak efektivně a s příchodem letních měsíců a s příchodem horkého léta, že zmizí sám od sebe, že nebude mít jaksi příznivé podmínky k jeho šíření. Což samozřejmě on se teď vyskytuje, jak jsme si zdrojovali ty informace v Africké republice a tak dále. Ale jak by se na to díval? Nevím, já jsem o tom četl taky spoustu věcí, psali. Zaznamenal jsem to taky, že se to rozšíří jako v chladnější oblasti a že když přijde teplo, že s létem to skončí. To už jsem viděl na hodně stránkách, které píšou, že v létě to skončí kvůli tomu, že oni tam preferují kvůli té křivce zvonu a tak dále, že to vždycky tak probíhá, ale taky kvůli přicházejícímu teplému počasí. Taky jsem viděl video, kde píšou, že vlastně v teplotách nad 50 stupňů nebo na 45 stupňů Celsia tento virus umírá v nosních dutinách, že vlastně ten virus se první dostane do nosních dutin a tak dále. Já jsem zatím neviděl nějak jako, ale z druhé strany nic oficiálního o tom a pravdou je, že tady v Kanadě zase z druhé strany, když jdeš víc na sever, Yukon a podobně, že tam snad ani nic nemají, žádné případy, protože na oficiálních stránkách kanadské vlády tady vůbec ani nic nezmiňujou o Northwest Territories, Yukon, nic takového tady není. Ano, ani v Evropě, třeba ve Skandinávii, Norsko, Švédsko, Finsko, tak tam nic taky není. No, já jsem teda nezaznamenal. Takže v Estonsku sice v Pobaltí zavírají pohraničí, ano, tam zavírali, v Estonsku a tak dále, ale Finsko tam jsem nic nezaznamenal. Takže to vypadá, že to nemá zase rádo velkou zimu třeba, ale jak je to s létem, to nevím, ale to by se mělo velice rychle projevit třeba v takovém Texasu, protože tam většinou v březnu, březen, duben už začínají dost vedra a ty čtyřicítky tam začínají být někdy v dubnu, někdy v květnu už dávno, jako jo, takže jestli to má chcípnout vedrem, tak to začne chcípat tam dole, Florida, Louisiana, Texas, takže to uvidíme teda, ale ne, jako nic oficiálního jsem zatím takhle neviděl, že by to mělo opravdu být pravda. Těch informací je samozřejmě velké množství, my to budeme sledovat, jak se ta situace vyvíjí v Kanadě, za oceánem, za Atlantikem, za velkou louží ve Spojených státech amerických i v Kanadě, protože tam se kvůli koronaviru mění i podmínky pro volby, to je také docela zajímavé.
pandemie koronaviru už právě ovlivňuje i americký volební rok, který má na podzim vyvrcholit hlasováním o prezidentovi pro další období. Několik amerických států už odložilo prezidentské primárky, i když v Arizoně, v Ohio, Floridě a ten čtvrtý stát Illinois, myslím, tam ty volby proběhly, teď tuším v úterý, ale třeba Joe Biden, známý to korupčník s firmou Burisma na Ukrajině, tak on se s Bernie Sandersem z původně plánované Arizony přesunul do washingtonského studia CNN bez diváků, takže koronavirus ovlivňuje i americké volby. Takové ty meetingy s voliči jsou teď asi nemyslitelné, uvidíme, jak to bude probíhat vlastně. No, je tam teďka hodně se o tom mluví v posledních dnech, už je tam spoustu návrhů, co teda udělat, jestli nepřehodit veškeré ty volební meetingy, ano, online, televizní debaty bez diváků, a jestli nevolit čistě jenom absolutně přes internet, bez jakéhokoliv, že by se nikde nechodilo a tak dále. Takže samozřejmě jsou pro i proti hlasy, bude to velice zajímavé ještě. Uvidíme. Tak třeba brzy uděláme další pořad, protože se nashromáždí tolik informací, že je bude nutné komentovat a budou velmi zajímavé. Takže Láďo, já ti moc děkuju, že jsi přišel k nám do Svobodného vysílače a budu se těšit někdy příště. Výborně, zdravím posluchače, zatím nashledanou. Tento i ostatní pořady si stáhněte buď na stránkách Svobodného vysílače, anebo naštivte náš YouTube kanál youtube.com/radio-svstudio-tapinradio. Tady prosím klikněte na tlačítko odebírat, abyste odebírali tento kanál, to je velmi důležité, abyste nezmeškali další informace, další pořady Studia Tapin Radio Svobodného vysílače. No a mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit, s přáním příjemného poslechu dalších pořadů a budu se těšit na vás opět příště. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.